super. Jo, super. Je to super. Dneska nádherný trénink. Užil jsem si to úplně super. Super. Je to super. Super. Je to perfektní. Začínám na tréninku, takže můžu ještě mluvit. Jsem šťastný. Jsem zdravý na konci. Je to skvělý. Je to super. Je to skvělý. Perfektní. Super. Ty pišo. Ty piča, jsi se posel. Jsem v prdeli. Já jsem v piči. Jsem v píči, no. Šílený. Strašně šílený. Zavolejte mi záchranku, prosím. Jsem rád, že jsem můj kamarád Vinetu a já Alčetren. Že jsme se takhle zpřátelili a že jdeme cestou míru. Mám tě rád, láska a peace. Bude mě všechno zítra bolet. Hráli jsme fotbal, no. A vyhrál Ronaldo, takže vlastně jsem potom šel do bordelu, takže... To blázen. Bylo to perfektní.